Tak čau, teď tady je Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u druhé části tady stavby naší katedrály a no, dneska v ní asi budeme pokračovat. Před chvilkou jsme otočili ten pro Dominika první díl vysvobození za Kádius a z Endu. Tak večer si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 19. srpna, teďka je 4:03 odpoledne, tak stopky běží a můžeme se asi na to vrhnout, ne? Jasný. Tak. A to vypadá dobře. Tak jo, takže to asi teďka rozšíříme, ne? Jak jsme říkali. Jo. Čili tady to asi zbořím. Asi i já. Tady tu část, protože to ještě rozšíříme. To je tady někde pavouk. Možná je tady tohle, ne? Na sněmovní, jo, tady jich je. I klipři tady jsou. Já to tady jdu osvítit, počkej. Ještě možná... A je zarecyklovat. OK, počkej, já to ještě mám trošku osvítím, dobré. Peš? Co? Peš? Nahoru? Jo, kdyby já musím najít vchod, jo, tady. Tak už bys tam tady neměl ani... Počkej, ale to znamená, že je puštěná obtížnost, tak já ji vypnu. No, to tady... jako nám to nevadí, že jsme v kreativu, ale myslím, že nějaký stavby tady jsou docela tmavý, tak tam by to vadilo. Tak až... No, to tam jo. Tady to ještě rozsvítíme teda. No, ne, rozsvítíme teda, jsem to také sám. Čkej, jo, už mi co jsem chtěl, rozšíříme. Jinak v nějaký době teď dohledný bude z Let's Buildu i stream, že? Aha, budeme stavit ten na most. Na mém kanále ne, to bude spíš kousek videa, ale timelapsový, takže... Že tak. Pepíku máš smůlu, překážíš. Pepí... jo, prase. Ne, slepice. Slepice říkám Pepík. Ježišmarja, on se to nějak tento... drhá. Co se drhá? Ten server trochu. A, vidíš, máš jenom dvě čárky. No. Já se zkus odpojit a znovu připojit. Třeba to pomůže. No to. Přihlašování, načítání terénu. To. Diamantový. Já už vidím, že máš první plný, takže už by ti to mělo jít v pohodě. Jo, už jo, asi. Asi byl nějaký bug. Já se těl třeba špatně načetlo, nebo já nevím. Nějak často teďka tyjo, ty buby. Tak. Tady máme jo, to bych mohl udělat i na druhé straně. Počkej, tady to je takhle, pak to je... Počkej, ty jsi to udělal... 1, 2, 3, 4, 5. A jako předtím jsem to udělal, by to bylo stejný. Raz... No, počkat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A teďka pojedeme dozadu. Nevím jak dlouhý, prostě já bych to ještě možná trošku prodloužil, počkej. Co to udělá takový další spíš? Jako třeba někam, jak jsou tady ty krávy. No spíš ta kráva, že ona je tady jenom jedna. Co ty na to? Co? Co to udělat další někam sem dozadu? OK. Třeba... Čekej... Takhle. Dobře. A tady něco slyším, a to mě hrozně rytuje. No lol, lidi, pamatujete si tady to. Schválně teďka napište do komentářů, kdo si pamatuje, jak tohle to vzniklo. Co myslíš? A tady dole? Tohleto. Mhm. Schválně někdo napište do komentářů, jestli si pamatujete, jak tohle to vzniklo. Já si říkám, to slyším, úplně jsem na to zapomněl, že to tady je. Počkej, jak mě přemýšle. Je to už starší. A je to starý jako ten main, co tady je. Takže srpen 2.15. 3 roky. To si Zekir nějak hrál s Voděnkou.
No, to je přímo Zekir. Tak počkej, jako ještě ty. Ještě tady byl Zakarius. Jo, Zakarius. Ten vlastně to byl jeho nápostavě, ten mlín. Dostal na výběr, co si chce vybrat, vybral si mlín. A hrál si Zekir trošku s ten tečka, jak jsem to aspoň trošku zaplavil, aby to vypadalo nějak normálně. A jo. Ale vy jste tady slyšel tu vodu, tak jsem úplně už na to zapomněl. Za tu dobu. Počka, co to tu je? Co? Proč to máš takového vzduchu? No, teď to odpovídá, ne? No, máš to další, to za první. Takhle, no to jo. Tohleto. To. No ještě tady takhle. Ne, takhle. Jo. Uděláme to jednoduše. Tak to tady ještě prostě nějak zastavíš, ať to takhle nelevituje. Tady prostě udělat, prodloužit tu zeď. Jo, já tu zeď udělám i ze spoda. Už jaká, tak to chci. Co? No, tady to tady ještě tak budeme muset nějak zaházet tady tu díru, nebo já nevím co s tím. Tady to je docela nešikovné. Tak to já zaházím. Ale počkej, obloukníš, že stejně budeme dělat ještě podlahu, takže ať se teďka nepředěláváš práce, tak obloukníš to zaházet. Až tady takhle to zaházet, tu díru. Dobře. Že stejně bude podlaha, takže bys si teďka akorát zbytečně předělal práci. No to uděláme asi spíš za kamerou někdy. No, třeba. Protože teď se mi s tím nechce moc to jebat. No. To se vystihl dobře. To já vždycky umím vystihnout takové věci. Dobře, to vždycky by ta katedrála mohla být potom trošku snížená, že by tam mohly být třeba nějaký schody. Ať to není no. Takový výškový rozdíl. No, jako je pravda, že ta díra je tady docela nepříjemná. Tak. Tak, takže... Já jsem se nedávno koukal, taková historka, na tvůj Facebook, ne? A jsi si říkal, se tam kouknu na nějaký poklidný video a já tam objevím, jak se srejžilo z vodka. na to nezapomenu. Jo, tohleto. Počkej, to myslíš, jak jsem hrál s tím střevem, nebo? Jo, no, jak ses tam totálně vyrejžoval. No, to vlastně to už nemyslím. To byl ten první díl z komontestu, který už myslím vyšel. No. Nebo to byl až ten druhý, teď nevím. Já nevím, já jenom vím, že je to z Facebooku, takže... No to nezapomenu. Co jsem tam vlastně říkal? Už se to ani nepamatuju pořádně. Vy je pan Zmrdě, nebo je co takovýho prostě, že... Jo, já už asi vím, to bylo na tom Lakevillu. Ale vím, že jsi tam napsal, že to vybral Zekir, jakoby. Jo, no, to. Jo, to přišlo hrozně vtipný. To pak celou dobu smál, šmejt. Se směje mimo utrpení. No, já bych se asi smál taky, Goro, takže. To jo, ale Zekir je šmejt. No. No, asi no, je to možná. Nic bez ní, to je spíš jako, že to je takový. Nebo já mu to nebudu říkat, já nejsem šalobůček. Já mu budu koukat na video, určitě. Myslíš? Určitě. To mu bude říkat, ježiš, ten Dominik mě neumí nahradit, on staví špatně. Co to je? To ještě musím tak prodloužit. Tohle sedí, to je dobře. No ale já už vidím úplně to ze krouta počítače, jak tam má ten rage, ne, tyhle, ten neumí stavět. Co z toho Goro zase vymyslel, tyhle, dát nějakýho debila do videa se sluchátkama ve skinu. Tak na to bych mu řekl úplně jednoduchou věc. Víš jako? No. Neměl, neúplně. Neměl skončit.
To by byl dobrý stěr. No, je to pravda. No, je to pravda. Tak čistě teoreticky, pokud do budoucna bude chtít pokračovat, tak to můžeme hrát všichni tři, ale... Můžeme to, co mu to pohoděl, táhne. Testoval jsem to s tím nastavením, který má utáhne 25 lidí najednou. No, protože už tu hrám vlastně se Zekirem a tou Cynikou. No, a Zakarius tu byl. No. A spousta hostů, který jsem si sem pozval. Soukromně. Mhm. To ani byl... nevím. No, to nevíš. No, to ví maximálně tak Zekir akorát. Kde tady byl všechno. A ten už si to asi myslím ani nepamatuje. Ten už si asi nepamatuje ani co postavil mě tady třeba. Ale to jako to si pamatuje. No. Když on toho postavil asi ho tady hodně jako. No ten... Vlastně všechno co tady je. No. Když to vezmu, tak vlastně... Hobiti barák je jeho projekt. Fontána je jeho projekt. Tamhle ta zeď s vodopádama je jeho projekt. Hradby u přístavu jsou jeho projekt, oba dva majáky, co tady jsou jeho projekt. Co ještě stavil ten blbec? Jo, tamhle ten barák ve vzduchu je jeho projekt. Ten barák na stromě je jeho projekt, tady ten. Co ještě stavil? Most? To taky vymyslel ten design on. Tamhle ten rybářská zátoka je jeho projekt. Bazén je jeho projekt. Bar je jeho projekt. Mhm. Dělal to hodně. No. Tak já jsem koukal, já tebe koukám, no to už bude taky pěkně dlouho, 2,5 roku to. Tady vlastně tady ten design jeho projekt, ten design tady ty cesty, ty sleby s těmi stounama, to vymyslel taky on. A pak vymyslel ještě tady tu zeď. Tady tu zeď vymyslel. To já jsem si ani před 2 lety mi nepředstavoval, že bych s tebou někdy mohl natáčet, jo. A vidíš. Jak to krásně vyšlo. No. Nejlepší bylo, jak ti přišli na stream ty týpci a já. Kéž bych měl moderátora a ty vydáš moderátora a teď se tam všechny blokovali. Takový likvidátor trochu. Trochu, no. To neznamená, že když natáčím s Gorem, že ty streamy nehlídám lidi, jo? Pokud tam chcete dělat bordel, tak bych vám to nedoporučoval. Ano. Protože já koukám na streamy, když s ním natáčím, to je úplně jedno, jestli spolu natáčíme nebo ne. Jak ono to tam je? Jsem moderátor, tak toho využiju. Tak toho to je. Právě. Já už jsem tady zaházel tu díru z velké části. OK. Se můžeš jít podívat? Jo, to vidím, já jsem tady u hlavní brány, takže já to krásně vidím. Ono to tam ještě, jo tak. Ještě to tam budu muset zaházet. Já nebudu. Já dám den, ať to vidíme krásně. Jo, mě to jedno a umím stavit i v noci, jo. Počkat. Tady to je kolik? 2, 3, 4, 5. Měl 2, 3, 4, 5, pak ho prostě nesedí. Co? Babička, já jsem vůbec tady šlo slibé tohle. Tohle. A tohle samozřejmě obok vyšší. Tak pojde něco. To není takový tichý. Takže já konstatuji, že právě tady zastavuju díru a už jsem skoro na konci zastavování. A už tak je to jde. A myslím, že jsi to chtěl dělat za kameru. A je to. Tak jsem rychlej, tak to rychle ujáme.
Jo, to jsem, počkej, to jsem jako udělal toho tolik, lol. Říkám. A nevíš, co si prosím tě řeknou už udělal. No, to nevím. Tak jo, za chvilku tady budeme mít tu přední stěnu teda hotovou. Lol, jak to vypadá na té minimapě, to je vtipný, tyjo. Počkáš, jak to bude vypadat, to bude hotový. No. Jako to vlastně uděláme tady to zastřešení, tady jsme mohli dělat teoreticky tak. Tak, tady, ježiš, tady je vetro a v cípnu. A nic, potřebuji sleby, kde jsou sleby? Tady. Tak. Hele Goro, upřímně i tady mezi mýma fanouškama. Co myslíš, že lidi vidí na té hře Fortnite? Nevím. Pak se mě na to ptáš? No, teď mě to tak napadlo, protože ta hra je všude a hrajou ji všichni pomalu. I ten, Lenny, takže. A ty jsi, že to přímo odpověď nebo slušnou odpověď? Mně je to jedno, jakou chceš. Ako nevím, ta hra je podle mě bohovně. No, já nevím, podle mě je to úplně... Jako nechci urážet toho, kdo to hraje, to vůbec ne, ale... Jaký ne. Jenže ta hra... Vysvětlete mi někdo, v čem je princip té hry, jako, proč bych jí měl hrát? Grafika, jako z roku 2010. To jestli za tu šejde, taky ten Minecraft má lepší. No, vždyť jo, tuto je lepší, jak ten Fortnite. Jak bych to řekl, prostě... Ne herní mechanika. Bo jako, o co v té hře jde? Jako... Vyhrát, no, ale jako... Dobře, ale jako... Jak se tam hraje? Jako, že po sobě střílíte? To je CS-ko. No právě, to si radši zahraju CS-ko, což má taky lepší grafiku a... Jo, takže... Nápad hry... Taky v podstatě žádný, by se dalo říct. Jo, co tam no, mám, prakticky co máme dál? Někdo skopíroval něco. Co tam máme dál? No... Já se zastávám hratelnost, PUBG. Slyšel jsem, že to je prej hodně plný buku, což PUBG taky. To ale u PUBG to, já chápu PUBG, že je nahlásil, že jim sebrali nápad, protože z velké části jo. Dobře no. Tak co tam máme dál? Slyš, jak tomu napadá. No, ty už to skoro máš, wow. A easy ne. Je, cože? Však říkám wow. Pej, co jsi udělal? Aha, to jsem udělal asi za 10 minut, tak to je hustý, no. Vidíš, jak seš rychlý. Ještě co no, to ještě. Je? No tady, tady ještě. Ti to trošku propadlo ještě, tak já ti tady pomůžu to zaházet. Okej. Okay. Tady jak je ten obsidán, se ti to trošku propadlo. No tak to se nedivím, protože tam je ta džuzna. Já jsem na tím tady nějakou udělal tu přední stěnu, rozšířil jsem to, takže jestli se chceš mrknout. Takže přední stěna už si myslím, že je hotová, ne? Když se tak na to podíváš. Moment. Je to ta rozšířený od ten jeden ještě? No, je. Tak já ji vyfotím. To je vedro, viď? To úplně bych cípnul, člověk. No, má 29, za oknem 50. No, to je strašný. A to tady na mě to má, nechci... to má na sebe puštěný větrák a jsem tady akorát v kraťase. A mám tady za sebou puštěný větrák a klimatizaci. Jejíž klimatizace taková pěti, ale je. Měli tu koupit čtyřech věcí od těch chvíle, co jsem tady. Počítač, internet, větrák a klimatizace. Prosím tě, nelekni se, jo, Goro. Co zase děláš? Ale že to udělá díru i níž, než jsme chtěli. Počkej. Nebo já ji zaházím, ale. To ne, to dokopeme, ne, to stojí není. Myslím, že tak já to klidně vykopu, ty můžeš jít dělat stěny další. Ti pomůžu, když už to
Děláme. Já tady udělal díru. Pešo, kopešo, patuli jsme v kreativu. Já nevím, já to měl zrovna v inventáři, tak... Tak jo. Pak se již tak rovnou položíme pod lahu, to já udělám jednodušejc, než to celý pokaz tom brickama, nebo budeme hrát na poctivost, že položíme každý blok. Jak bys tak chtěl? Asi na poctivýho, ne? Tak můžeš začít. Ještě vchod se taky musí vykopat. A jo, no. A to tímto kopu tady, to pak ti už tak pomůžu. Jo, jsem bude muset udělat tam ten most. Jaký most? Jo, jasně, co s tím, no. To je fakt. Ah, tak to už tak třeba příštím díle, na to už dneska dělat nebudu. No. Tak ještě musíme dodělat tamhle ten most k tomu hobitímu baráku, že taky ještě není. No. A dobrý. Tak to zase zničil. No tak pohoda. Když s mým tempem zahazování, tak je to dobrý. Aha, už tady ten hobití barák, to je, no víš, vlastně tady bavíme jeden blíž podlaha, takže to nastavíme. Ne, na ten hobití barák dávám pozor to jako. Ano, já by to vám vyšlo taky. To je pravda, že to je, kdyby taky trošku skřížil plány. Když to tak. Postavil takhle, taky to mohl postavit to bok níž. Tak, na chvilku to bude skopnutý. OK. Ještě tady je kousek teda, no ten už doděláme. Tady máme to. Zbavím se tady ty trávy, ať tady nepřekáží. Je. Yeah. Kytka blbá. Tak hotovo. Takže já se vezmu asi stonebricky a jdeme na to, ne? Mhm. Tak. Kde jsi? No, u brány. Jo, tady. No, spíš, počkej, já se teďka chci pojít, kudy má to... Kde on to bude začínat, ta cesta? Nějak kudy... tady? No, někde tady, no. Počkej. A je to bylo nějak do prostředka, že to znamená pod ten ornament cirka. Počkej, kde je prostřední blok? Typ toho. Tady, což je tady, já si to sem jenom takhle naznačím, že tady je střed. OK. Tak jo, tak nebyla si zahazovat, ne? To akorát nám vyjde, máme třeba 20 minut, tak. To akorát vyjde časově. Ale tak to pokládáš. Náhodně, ale já to dělám takhle sváně, protože mám takovou svou taktiku zahazování. OK. Tak to jsem tady zvědavý. Všechno, co dělám, má svůj význam. To věřím. Problém je, že to pak lidi nepochopí. Tak. Tak, takže tady to ta. A v pohodě už teďka server, jak se refreshnul to připojení? Co? V pohodě teďka server, jak se refreshnul to připojení? Jo, teď už to jede krásně. Tak to je dobře.
Tak, zasel se nopi. Konecká zase stříšený metr, ale není takový, nejsou čtyřicítky. To je dobře. Co? Dneska je šílený metr, ale není takový, nejsou čtyřicítky, jsou jenom třicítky. No, třeba když bylo extrémní vedro, tak já, to jste asi někteří věděli, Goro určitě, tomu jsem posílal fotku, tak jsem z toho vendra omdlel a spod jsem na kohoutek, no a pusa v prdeli. No, to jsem ti posílal. Jo, já vím. No, vidíš to, já jsem tomu musel být venku na výsypce, kde byly maximálně půlmetrový kopřivy, takže s tím žádný. A v tom no, já jsem se pohyboval po výsypce. Ty krávo, tak to má, to si mi ještě hoří, tam kde bych ondla, tak by mě to hodně bolo. A jako oni ty kopřivy nepálili, protože byly spálený už pod slunce, oni byli prostě hned, že vypadali jako jsou v zimě. Prostě jako i ty spálený. Takže jako ty jsi mohl klidně normálně vzít do ruky a nic se ti nestalo. Aha. Jako prostě, mě ani když se dotknu kopřivy normálně, tak mi to moc nic neudělá, ale... Jo to, že tady ty prostě jsi mohl vzít do ruky, prostě nic si to neudělal, že už prostě byly spálený, byly suchý. No, to je hrozně málo vedra, teda toho, vody. To je málo vody. Jo, slyšel jsi o tom, jak Evropská unie chce zrušit tuchošťoury a takový ty blbosti, ne? Jo, že je moc plastu. No. Jako, když už chtějí rušit, tak bych rušil všechno plastový a ne uchošťoury a brčka. Dobře, nakládám si, co všechno má z plastu. Z plastu má všechno. Ale ne, všechno ne. No to jako ne. Ta počítačová skříň by klidně šla udělat z hliníku. Nebo z nevím z čeho. Z hliníku? No, člověk klidně. Člověk trošku nebo... zahřávíš, jak by byl rozpálený. Když bys ho měl někde v studeném pokoji nebo tak. Jo, tak se nějak teďka byly ty 40, měl jsi někde studený pokoj? Jednou. No tak vidíš. Jo, tak se to nevím. Další věc, co je? Prostě všechno. Já když se tady podám kolem sebe, tak co tady je? Plastový. Sluchátka. Telefon. Myš. Klávesnice. Mikrofon. Počítač. Monitor. No ale taky, ale ne, ten není celý. No já ho také mám celý plastový. Tak to je jasný, že tam máš ten display, ne? To není, no. To není plast. Jo, takže jako ono, zrušit všechno plastový, kámo. Tak 3/4. 95% věcí je do háje. 95% věcí, na který jsi zvyklý. Já bych řekl, že možná i 100%. No to ne. Některé věci jsou třákový. No. Nebo slitiny. No to jo, třeba když jsem auta. Kola. Já přemýšlím, z čeho by mohla být počítačová skříň. No z nějakého izolantu, ať to... Dobře, potom neberete... Nebo z nějaký umělý vytvořený hmoty, ale ne plastu vyloženě. Ale těžko říct jaký, no. Tak, za chvilku to máme zaházený. To se toho stihli dost, teda. Jo, takže na to makáme dva, zase taková plucha velká to není. No to je jenom vzdáleno. No ale i tak to bude na hodně díl. To postavit? Tak. No. No a ještě ten vnitřek vybavit. No tak to počítám, že bude tak jeden, max dva díly. Jeden, když ho uděláme trošku další třeba. No. Takže no. Jako to, když na to budeme dělat oba na tom vnitřku, tak to bude docela rychle hotový. Co teďka jsme dělali oba dva tady na tomto vyplňování. A hele, máme to hotový. Dojíždíme posledních pár bloků. Ale a je to. A je to. Wow. A ty minimapy to tady vypadá hodně zajímavě. Jo no. Koš, divá kostka. No to není kostka, když to je obdělník. Když se kouknu na... To je velký jako kráva docela oproti tím projektům okolo. Tak jsem mu přístav. Mě zabírá skoro celý poloostrov. No to jo, ale ten strom je ale velký jako kráva. Strom je ano. Ale je to celý vykládaný ručně, jo, kámo, tam není. To je celý ručně dělaný, prostě blok po bloku. Si já srandu. No, se pojď na videa. No, já jsem je viděl, ale...
Ne všechny, jo. Vidíš. Říkáte, na tom světě není word edit, MC edit, nic. To je prostě všechno dělaný blok po bloku. Co je? Ne, jsem chtěl spadnout do vody. Na strom je širší, co? No ale ono by to šlo, kdybych ještě trošku šel. Já to zkusím znova. Já jsem to myslím testoval, nepovede se ti to. Ten strom je moc široký dole. No nic, tak máme natočeno 30 minut, tak. Ale či čtvrtě, tak já nevím, tak. Počkej. Nepovedlo, jo? Ne, ne. Jo. Jo, tak vidíš. A na video přímo. No, tak vidíš. Tak jo, tak jo, tak máme natočit do 31 minut, tak asi maličku finish, ne? No, určitě finish. Protože tady to už postavíte, jdeme další stěny, takže jako, co jsme dneska udělali, tak udělali jsme podlahu. Já se tady dodělal ten předek, takže předek si myslím, že je kompletně hotový, co myslíš takhle? Možná ještě pak můžeme dát nějaký točky do toho. Jo, určitě. Ať to trošku svítí. Tak určitě jo. Si myslím, že je to super. Jo, tak jo. Takže já si klidně takhle udělám náhleďák. F2, tak mám. Tak jo, jak mi to tohle proček ukončíme. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomeňte ohodnotit. Rádi se vaše hodnocení přečteme, no. Říkám, co jsme tady dneska udělali, já jsem udělal přední stěnu, Dominik zasypal podlahu, vytyčili jsme si, jak to vlastně bude velký na dílku. To vejšky to už taky v podstatě vidíte, jak to bude, pak akorát na tom bude nějaká střecha. Jako budeš ti udělat střechu šikmou nebo rovnou? To vymyslíme. OK, tak jo no. A zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Takže čus.